Ahojte, tady Leposo Kiki a já vás vítám u dnešního videa. Dnešním videu tady bude řeč o kyberšikaně. Kyberšikana se nejvíce objevuje na místech třeba jako škola. Škola je největším útočištěm na kyberšikanu. Tam je samozřejmě plno dětí a plno i zlých dětí, kde třeba děti objevují velké zlo a velmi se mu posmívají a prostě ho nějak šikanují a opravdu se tam nenajde plno dětí, kteří by mu pomohli. Protože jak se zdá, tak škola, v nějakých těch školách vůbec nejsou hodní děcka a teď jsme v tak zlém městě, že ani učitelé nedávají bacha, mezitímco když oni opakují předmět, třeba jo, třeba takhle, když učitelka něco třeba píše na tabuli, bla bla bla, tak mezi tím lidi jsou zlí na sebe, jak by se to dalo říct, prostě nemají se k sobě a začnou ho v tom pádě nějak šikanovat. Potom se páde třeba venku, když je třeba tělocvična. Děti si začnou hrát, jo, třeba volejbal, nebo já nevím, něco s míčema. A teď jsou všichni ti kamarádi, jo. A teď najednou některé ty holky a někteří ty kluci najednou se s vámi přestanou kamarádit. A teď najednou vy něco řeknete, ale s vámi amen, protože všichni na vás hodí teď ty míče, jo. A prostě vás začnou šikanovat a různé věci a vás to bude pěkně mrzet. A pěkně vás to bude hodně bolet. Už je velký problém. Rozhodně, musíte to říct učiteli. Ale pochybuju, že by to někdo udělal, protože nikdo není takovej bonzák a rozhodně ví, že pokud to řekne, tak z toho bude, jak se říká, malér. Jo a třeba když jste na nějakých síťových stránkách, jo, třeba jako Facebook, jo, takže vy tam dáte nějakou fotku a teď najednou tam budou přibylý komentáře, což bude velká, jak se říká, katastrofa. S kyberšikanou je tak aspoň 50% lidí. 15% řeknou učiteli nebo někomu dospělému. 47%, který se pokusí o sebevraždu. 32%, který to opravdu udělají. A potom je 10%, kdo se s tím vypořádá. Prostě to jsou ti celkové lidi a někdy to může. Potom to bude trpět ve vašem mozku, který máte takhle v hlavě a teď najednou ty vaše buňky budou se narušit, protože v hlavě máme vlastně takový alarm, který nás chrání a vždycky zabezpečí to nebezpečí. To je ten alarm. Alarm. Prostě nás ochrání před více těma věcma, pardon. Potom se třeba další hřiště. To je další konflikty, protože vlastně jak jdou, děti si třeba hrajou a teď najednou vy jste tam. A pokud vás mají za uhlavního, protože hlavně je ten problém, že třeba tomu je 16 a tomu je 17 a vám je zrovna 15 nebo je až 12 a oni se na vás budou dovolat, protože
budou chtít něco a v tom pádě už začne rána, což bude velmi hodně bolet. Další jsou výhrušky. A to už začne třeba, když se zapamatuje vaši adresu, tak už je to velmi špatné, protože v tom může být výhrušný dopis, což od jakých třeba urážky, neboli, jak by se to dalo říct. A vy jste z toho docela smutní a já vám z toho na omdlení, což k tomu dostáváme psychika. Ještě tady existuje naděje, která určitě nějaká existuje. Pokaždé se nebojte to říct svým kamarádům, pokud teda nějaké máte, a nebojte se to říct. Nebo i rodičům se nebojte svěřit. Prostě nějakému dospělákemu, nebo kdo vás opravdu má rád, teprve se to začne řešit. Nebojte se, hlavně ten strach, ten vám pomůže vždycky. A teď najednou, když půjdete ven prostě a teď ta parta vás jako zastaví, jo, a teď najednou oni s cigárkama, jo, jak bych to nakreslila, prostě takhle jdou, jo, s cigárkama, jo, a teď najednou ten dým. A oni k vám schválně jdou, ale vždycky vy jste tři a teď najednou vy jste ta banda a teď vy najednou jdete proti ním a prostě vy najednou na ten projev, že se jich bojíte prostě, hlavním útokem je strach a to se nesmí stát. Ale ta naděje tady pořád existuje. Nebojte se to říct. Dospělejší lidi vám pomůžou určitě, protože máte přátelé a rodiče, kteří vám pomůžou. Protože se máte rádi.